Takže dnešní téma bude další řád hmyzu, a to jsou polokřídlí. Jsme pořád v skupině hmyzu s proměnou nedokonalou, to znamená, že se nevyskytuje stádium kukly. Dříve sem patřilo několik samostatných řádů, například ploštice nebo stejnokřídlí, kam patří mšice nebo cikády. A teď momentálně to tvoří všechno dohromady jeden řád, takže to řád, který je trošku rozsáhlejší. První podřád, který sem patří, je podřád ploštice, právě heteroptera. Ploštice už podle názvu tak mají ploché tělo a mají bodavisací ústní ústrojí. Takhle tak vypadá to bodavisací ústní ústrojí, tady je to vidět. A ještě tady, jak to vypadá ve skutečnosti, takže tady vidíte to bodavisací ústrojí. Jak podle názvu je patrné, že jsou polokřídlí, takže první pár křídel je přeměněný v polokrovky. Vidět tady, takže tohle to jsou polokrovky, to znamená, že ta přední část je taková pevná, kožovitá, a směrem k zadečku ta část je blanitá. Druhý pár křídel je potom celý blanitý. K odpuzování nepřátel mohou využívat žlázy, které sekretují páchnoucí látky, to je typické hlavně pro ty suchozemské ploštice. Ty žlázy ústí na zadečku nebo na hlavohrudi na různých místech. Najdeme je ve většině životních prostředí a je to velmi početná, velmi úspěšná skupina. Jenom v České republice se vyskytuje kolem 900 druhů ploštic. Jsou jednak suchozemské, ale jsou i vodní. Dýchají vzdušnicemi, vzdušní kyslík, to znamená i ty vodní. Tak, vodní. Vodní ploštice. Takže tady máme dobré vysací ústrojí. A teď se dostáváme k těm vodním ploštícím. Takže vodní ploštice jsou často dravé. A buď plavou přímo ve vodě, a nebo využívají povrchové napětí vody a pohybují se po hladině. A pokud plavou ve vodě, tak přední končetiny mají upravené veslování. A tady to není úplně na žádném obrázku úplně pěkně vidět, ale ty třetí končetiny, takže ty třetí končetiny mají upravené k veslování a ty první jsou dravé k uchopování kořisti a mají velmi krátká tykadla. Jako zástupce, tak prvním zástupcem je splešťule blátivá, která má velikost asi 2 cm. Vidíte, že v obou případech tady něco ulovila, takže je to dravec. Je tedy dravá, číhá na kořist, loví i půlce, žije v pomalu tekoucích vodách s bahnitým dnem, protože se maskuje tak, že vlastně rozvíří bahno na dně a čeká, až na ní to bahno spadne, a tím pádem se stává velmi nenápadnou. Má křídla a tím pádem umí létat, uletí až několik kilometrů a dýchá pomocí tady té trubičky na zadečku. Nemusí se vynořovat, ona vlastně tu trubičku má vynořenou nad hladinu, jako takový, jako se používá třeba při šnorchlování, a takhle tak tu trubičku dýchá. Kořist loví pomocí předních končetin, tady to vidět, a vlastně tu kořist bodne, protože má to bodavisací ústrojí, takže kořist bodne a vypustí do ní jed. Ten jed kořist zabije a zároveň ji tu kořist zevnitř rozloží a splešťule potom svým bodavisacím ústrojím tu kořist vysaje, jako když my pijeme koktejl třeba brčkem, slámkou. Podobně se stravují i pavouci, o kterých jsme už mluvili. Vlastně vstříknou látky, které rozkládají ten organismus, a potom vysajou ten koktejl. Někdy, když se lidé dívají na dívají se na vodní ploštice, tak mají pocit, že ty vodní ploštice mají jenom 4 končetiny, 2 páry končetin, protože nevidíte nebo nepovažujete ty přední končetiny za končetiny, ale jsou to končetiny, když jsou to vlastně tak ty loupeživé nohy. Tykadla jsou teda velmi krátká, takže je nevidíme. Dalším zástupcem je jehlanka válcovitá, která je příbuzná splešťule, má takové výrazně protáhlé tělo, jak asi vidíte, a jeho délka toho těla je kolem 4 cm, takže opravdu velmi dlouhá. Další je bodule. Bodule se také říká, nebo říkalo, vodní včela, protože bolestivě bodá. Přední končetiny jsou ty první, jsou opět loupeživé, to znamená, že jsou uspůsobené pro lov kořisti. A další dva páry jsou plovací, hlavně ten třetí, tady je to vidět, takže hlavně ten třetí pár se používá k plavání.
umí zase létat, protože má křídla, umí chodit po souši, umí plavat, takže je to takový obojživelník. A pod vodou dýchá, takže vystrčí zadeček a nabere si vzduch pod polokrovky, který potom dýchá. Další zástupce těch vodních ploštic je znakoplavka. Znakoplavka obecná, její velikost je zhruba 1,5 cm a jak je patrné z názvu, tak plave břichem vzhůru, plave vlastně na znak. A břišní strana, to vidíte tady na téhle straně, se tady má ulovenou nějakou kořist, tak břišní strana je tmavá a hřbetní strana je světlá. A proto při pozorování zhora vlastně splývá se dnem, protože takhle se na ní díváme zhora a ta tmavá část splývá s tmavým dnem. Naproti tomu, když se na ní dívá nějaká ryba třeba ze spoda, tak ta světlá část splývá s oblohou, takže to takové jako maskovací zbarvení. Používá tu povrchovou blanku, povrchové napětí vody a je na tu povrchovou blanku přichycená ze spodu. Zase mohou létat, může létat, má křídla. Vzduchové bublinky, vzduchovou bublinku, pomocí které dýchá, si uchovává v komůrkách na hrudi. Zase dýchá atmosférický kyslík, nemá žábra, dýchá pomocí vzdušnic a tu vzduchovou bublinku má v komůrkách na hrudi. Kořist a případné predátory vnímá pomocí chvění vody. Vnímá chvění vody a vnímá kořist. Takhle tak vnímají kořist všechny ty vodní ploštice. Na vodní hladině nejznámější ploštice, které žijí, jsou vodoměrka štíhlá a bruslařka obecná. Někdy si lidé myslí, že je to ten samý živočich, ale není, liší se. Vodoměrka štíhlá, kterou máme tady, tak má takové protáhlejší, štíhlejší tělo. A zase pohybuje se po té vodní blance, po té povrchové blance vody a tady loví kořist, která třeba spadne do vody. Bruslařka obecná, kterou máme tady vedle a zase je s nějakou kořistí, víte, že jsou to opravdu velmi dravé organismy, tak rychle takovým trhavým pohybem pobíhá po hladině a na styku s hladinou obě dvě vlastně mají velké množství takových drobných chloupků, mezi kterými se drží vzduch a díky tomu ta bruslařka nebo ta vodoměrka může se pohybovat po vodě. Tady je vidět, jak ta voda je pod ní prohlá, jak se tady jako prohýbá ta voda. No a tak se dostáváme k těm suchozemským ploštícím. Tady tuhletu ploštici asi všichni znáte, protože je to ploštice, která se vyskytuje třeba ve Ferdově mravencovi. Je to rumějnice pospolná. Tady to úplně není vidět, ale ty suchozemské druhy mají dlouhá tykadla. I když znakoplavka a vodoměrka mají taky dlouhá tykadla, ale se pohybují na hladině. Jinak ty úplně vodní, co se pohybují převážně ve vodě, mají krátká tykadla a suchozemské ploštice mají teda dlouhá tykadla. Takže rumějnice pospolná, často se vyskytuje ve velkých skupinách, živí se sáním semen a mrtvých živočichů, hodně ráda má třeba lípu, takže ji můžete najít na lípě, kde se živí právě sáním semen lípy. A ještě se hodně vyskytuje na akátech, kromě toho, že se živí těmi semeny a mrtvými živočichy, které vysává, tak ještě vysává i vajíčka některého hmyzu, takže může působit i jako někdo, kdo likviduje škodlivý hmyz. Má černo-červené zbarvení, což je zbarvení výstražné, dává najevo ptákům, že není příliš jedlá, že nejedlá ani nežerou. Taky zapáchá. Ty suchozemské ploštice právě hodně často vylučují různé zapáchající látky. Lidé se někdy snaží likvidovat, nerozumím úplně tomu proč, protože tady tyto ploštice, ty rumějnice vůbec nic nedělají, sají šťávy, takže jako neškodí nějak člověku a přijde mi jako zbytečné likvidovat někoho, s kým nemáme vůbec žádný problém, ale některým lidem prostě vadí, jak jsou v parcích nebo na zdech domů, takže je likvidují, ale jak říkám, myslím si, že je to úplně zbytečné. Dalším zástupcem je knížice trávozelená. Knížice trávozelená je taková typická ploštice. Jsou tady pěkně vidět ty polokrovky, takže vidíte tady tu kožovitou část a tu blanitou část. A tady tohle vedle jsou vajíčka knížice trávozelené a líhnoucí se larvy. Na jaře a v létě má zelenou barvu, na podzim mění barvu na takovou hnědou a na jaře znova potom zazelenají a sají na rostlinách. Jsou to bíložravci, kteří se živí rostlinnou šťávou. Dalším zástupcem těch suchozemských ploštic je zákeřnice červená, která loví hmyz a dokáže v obraně bolestivě bodnout a nachází se spíš v teplejších oblastech České republiky. Dále je to knížice páskovaná, kterou si myslím, že znáte, že potkáváte
se na miříkovitých rostlinách, miříkovité znamená mrkvovité, a zase spíš v suších oblastech. A tady tohle to je kněz mateřský, to zvíře jsem tady dala hlavně z toho důvodu, že žije tady na břízách a na olších, ale co je zajímavé, tak samice hlídá vajíčka a vylíhlé nymfy, což většinou u hmyzu nečekáme, že by se staral o svoje mláďata. Další zástupce ještěnice domácí, která patří mezi vnější parazity člověka a saje krev na člověku. Oběť si vyhledává podle teploty a podle oxidu uhličitého a při sání vstřikuje do rány anestetikum, takže sání nebolí. Až později se objeví svědivá vyrážka, kterou vidíte tady na tom vedlejším obrázku. Saje v noci, přitom je většinou v ukrytech, proto je těžké ji najít. Pokud se ty štěnice vyskytnou v domě i přes den, že je přímo vidíte, tak většinou bývají už jako velmi přemnožené. Dokáže být několik měsíců bez potravy, bez krve. Tak, tohleto všechno byl jakoby původní řád ploštice a teďka je další řád, nebo původně to byl řád stejnokřídlí, nebo potom ještě řád křísy, ale všechno to momentálně patří do toho řádu polokřídlých. Takže teďka dohromady všechno to, o čem teďka mluvíme, tak pořád tvoří ještě ten jeden řád polokřídlých. Těm polokřídlím z těch nejznámějších zástupců je to taková hodně různorodá skupina, tak patří tady mšice, tady máme zástupce mšici makovou a tady je okřídlená forma, tady to je ta forma, která je bez křídla, sají sladké šťávy, nabodávají vlastně sítkovice, nabodávají cévy v rostlinách a vysávají z nich sladkou šťávu a protože té tekutiny je hrozně moc, tak část té sladké šťávy neprochází celým trávicím ústrojím, ale je vylučovaná zadečkem. Říká se tomu medovice a tady tu medovici konzumují včely a mravenci, kteří potom vlastně mají s těmi mšicemi vzájemné soužití, dejme tomu komenzalismus, vztah mezi mravenci a mšicemi. Mají velmi složitý způsob rozmnožování, ten střídá se partenogeneze a pohlavní rozmnožování. Partenogeneze znamená, že noví jedinci se líhnou z neoplozených vajíček. U mšic jsou to speciální vajíčka, které mají 2N chromozomů, takže neoplozená vajíčka, ale diploidní. A výhodou tady toho nepohlavního rozmnožování je, že dojde k velkému obrovskému nárůstu počtu jedinců v období, kdy je dostatek potravy, takže během vegetačního období se rozmnožují nepohlavně partenogenezí, protože je všude velké množství potravy. Pohlavní rozmnožování probíhá na konci sezóny a oplodněná vajíčka potom přezimují. Takže někdy ke konci léta se objevuje pohlavní rozmnožování a kladení vajíček, které vznikly oplozením. U mšic, jak už jsem říkala na začátku, se střídají různé formy. Jsou tam formy, které jsou nepohyblivé, bezkřídlé, nebo ne nepohyblivé, ale bezkřídlé, nemohou létat, které mají právě vysokou reprodukční schopnost a potom jsou to ty okřídlené, které osídlují, které jsou nejvíce pohyblivé a vlastně osídlují nové rostliny. Mohou vznikat partenogeneticky, jak ty okřídlené, tak ty bezkřídlé. Vztah mezi mravenci, takže mravenci, už jsme říkali, že olizují tu šťávu, kterou ze zadečku tam mšice vypouští a na druhou stranu ti mravenci mšice brání a rozšiřují nebo přenáší je na jiné rostliny, přenáší je na nová místa. To znamená, že pokud je nějaká rostlina zasažená mšicemi, tak mravenci můžou způsobit to, že to napadení těmi mšicemi se rozšíří na další rostliny. Můžete si to zkusit, když nějaká rostlina napadená mšicemi a jsou tam mravenci a začnete k tomu přibližovat třeba prst, tak ti mravenci se jakoby postaví do výstražného postavení, protože chcou ty mšice bránit. Jsou to mšice, teda významní mšice, jsou významní škůdci rostlin, protože sají šťávy, s tím sáním působí i deformaci rostlin a mohou přinášet na rostlinách i nemoci. Mají velké množství nepřátel, kteří udržují její hladinu na nižší úrovni, jsou to například zlatoočky, pestřinky, tady zajímavý je ten všicomark, co je taková vosička, která klade vajíčka do mšic, z těch vajíček se potom vylíhnou larvy toho mšicomara a vlastně zevnitř tu mšici vyžerou. Potom ještě třeba, jsem říkala, larvy sluneček, zlatooček, tady máme larvu pestřenky, která se živí mšicemi. Dalším zástupcem, pořád jsme v polokřídlích, tak dalším zástupcem je pinodíka červená. Pinodíka červená zase saje na rostlinách, takže je bíložravá, saje rostlinné šťávy.
A tady toto, co můžete vidět, to, proč se říká pěnodíka, když najdete na trávě takové jako by sliny, tak to neznamená, že tam někdo plival, ale že tam žijí larvy té pěnodíky a ty larvy pěnodíky si vytvářejí takové obaly z pěny. Dalším zástupcem je cikáda chlumní, zase saje na rostlinách. Všechny tyhle ty, všechna tahle ta zvířata sají šťávy na rostlinách. Larvy spíš na kořenech. A larvální stádium může trvat i několik let a vydávají zvuky. Cikády jsou zase patří mezi hemis, který vydává zvuky, vydávají je pomocí membrány, kterou mají na zadečku. Dnešním posledním zvířetem, posledním živočichem, o kterém budeme mluvit, je puklice švestková. Puklice švestková má významný rozdíl mezi samicí a samcem. Samec má kolem 2 mm a je okřídlený a samice má tělo pokryté takovým tuhým štítkem, takže tohle, co tady vidíme, tak jsou vlastně samice, jsou to takové štítky na té rostlině a když vlastně ta samice dospívá z té larvy, tak postupně v tom posledním stádiu si tvoří na povrchu takový tuhý štítek, má délku přes 0,5 cm, 6 mm, a pod ten štítek klade postupně vajíčka, těch vajíček můžou být stovky až tisíce a ta samice po vykladení umírá a zůstává z ní vlastně jenom ten štítek, který chrání, ukrývá ty vajíčka. Takže ten stvrdlý štítek, pozůstatek té bývalé samice je ochrana těch vajíček. Mohou se rozmnožovat i partenogeneticky, takže zase se mohou rozmnožovat bez oplození, jako jsme to říkali u mšic a jsou to významní škůdci rostlin. Tak, mluvili jsme dneska o řádu polokřídlých, vidíte, že je to opravdu jako hodně rozsáhlý řád, takže to trvalo trošku další dobu a to je teda o polokřídlých, tak zhruba všechno a já s vámi pro dnešní video loučím.